Čau, já jsem Filip Procházka a budeme si povídat o nějakých takových, jako, bude to hodně průřez těma věcma, co se týče bezpečnosti a rád bych, abyste se jako do toho zapojili, aby jsme tu udělali víc jako takový diskuzní, protože dneska tady budeme mít jako trošku méně těch přednášek, takže bychom tu udělali víc takový interaktivní, že vždycky jako nahodím nějaký téma, něco o něm řeknu maličko a pak zkusím nějaké zkušenosti z vás vytáhnout zpátky. Tak snad se nebudete moc bránit. A rozeslal jsem to pár kamarádům, aby mě tam k tomu něco jako přihodili, protože jsem se bál, že toho bude málo, nakonec toho bylo moc. Tak tohle byla jedna z těch jako reakcí. Tak doufám, že dneska budete spát klidně, protože všechno máte vyřešený. Takže asi ta první věc, kterou můžete jako pro svou bezpečnost udělat jako první, takže všecko zaklidujete na nejnovější verzi. Samozřejmě ne bezmyšlenkovitě, v některých věcech jsou BC breaky a tak. Ale určitě například přechod na PHP 7 je v zásadě velice jednoduchý, naprosto většina knihoven je na něj připravená. Stejně tak jako ve vašich aplikacích tam jsou jenom nějaké drobnosti a určitě najdete nějaký článek, kde těch pět věcí, které možná se můžou pokazit, tak zkontrolujete a je to vyřešený. Samozřejmě NETE taky je potřeba aktualizovat. NETE má skvělé zabezpečení, ale objevují se nový způsoby, jak to obcházet, takže je dobrý taky občas zkontrolovat, jestli není nový update NETE a třeba nezmrznout na 0.9 nebo něco takového. Composer. Balíčky z Composeru určitě taky aktualizovat, to už jednoduchý. Další taky jako nebezpečný vektor může být jako pecl rozšíření. Že jako třeba vás to nemusí napadnout, že máte na serveru jednak nainstalovaný něco, co třeba nepoužíváte, protože si mysleli a pak jste z toho zbavili a teď už to třeba nepoužíváte, akorát jste to nesmazali, anebo můžete mít třeba nějakou starou verzi, která má nějakou bezpečnostní díru. Tak je dobrý hlídat i tohle. Systém by vám měl hlídat nějaký admin, to snad máte vyřešený všichni. Takový dobrý věci, co se týče těch Composer balíčků, tak jsou Security Advisories. Jedny jsou od Roave. To si nainstalujete jako Composer závislost. A když dáváte update, tak on se vám steká, že jsou tam konflikty a nepovolí vám nainstalovat jako verzi, která má bezpečnostní díry. Takže pak to musíte nějak vyřešit a dát tam nějakou jinačí. Generují to prostě z nějakých nahlášených security bugů. Potom Symfony je to přímo jako command security check. A mám pocit, že ty databáze se nějak překrývají, ale nejsem si úplně 100% jistý, jestli se překrývají jako 100%. Takže určitě na to koukněte a minimálně ty security advisory si tam zkuste do toho projektu hodit. Jo, zopakovat. Jestli to nějakým způsobem automatizujeme. Určitě, co se týče toho Symfony, tak Symfony command security check můžeš dát do buildu. Honza ukazoval, jak udělat našlapaný build, tak tam přidáš prostě další řádek security check. A ty security advisories taky můžeš zkusit nějakým způsobem do toho zapojit, ale ono se to podle mě projeví hlavně u těch Composer update. A když to chceš jako fakt checknout a i mimo ten update, tak možná tam nějaký dry run, můžeš zkusit dry run v Composer update, ten by taky šel zautomatizovat tím. Že nic ti to neupdatene, ale zároveň ti to asi vyletí z toho ty prusery. Někdo další, nebo jdem dál? Dál? Tak jdem dál, když tak se k tomu pak můžeme vrátit. Jo, výběr knihoven. Neházet tam bezmyšlenkovitě všecko jen, protože někdo říká, že je to cool. Přemýšlet nad tím, co instalujete. A když už to jako instalujete, tak je dobrý se zamyslet nad tím, co ta knihovna dělá, jestli třeba komunikuje s nějakým API externím, nebo jakým způsobem funguje, jak se používá a projít si. Nebývá od věci jako nějak si takový jako interní malej security, to je hodně fancy, nadnesený, ale jako security audici udělat, že si prostě projdete v podstatě, jak tím tečou ty data. Úplně ideálně třeba, že si to tu knihovnu vložíte do aplikace a projdete si xdebugem ten case, který vy chcete. A jestli tam dává smysl, jestli tam třeba nejsou nějaký blbý porovnání typový, který by tam mohli někde podmínku vyhodnotit jinak, než jako očekáváte. A jako fakt je dobrý, aspoň jako ten path, který potřebujete vy, tak ten happy path, ten si jako prokrokovat a podívat se fakt, jak to funguje. Dobrý je taky, když už si něco nainstalujete, tak si na to napsat integrační testy, aby vám C-čko řeklo, když to zaktualizujete, že se to třeba rozbilo, nebo že to nedělá, co očekáváte. A nikdy nic nepředpokládejte. Jakože to bude určitě fungovat takhle, nefunguje. Nefunguje to. Máte k tomu někdo něco? Nějaký historky z natáčení? Třeba jako to s knihovnou,
jakože když ju autor, že už ju nebudou udržovat, tak většinou jako autoři nejsou jako úplně zmrdí, že by se na to vysrali jako na schvál, tak většinou, když už jako vyloženě se o knihovnu nechce starat, tak jako dá nějakou alternativu. Například já jsem měl balíček Kurolo CA Bundle na Kdyby a teďka Composer vydal vlastní, že jo, CA Bundle, o který se prostě starají oni a myslím si, že se o něj starají líp a je to takový jako důvěryhodnější, že se o to stará přímo jako Composer, kterýmu stejně už všichni důvěřujeme. Tak já jsem prostě řekl deprecated a odkázal jsem na ten původní balíček a v podstatě jako změna je otázka toho, že vyměníš ty balíčky a v konfigu, kde používáš Kurolo, tak změníš, že jo, ten řádek, ze kterého se načítá. Příklad. Jo, to je dobrá myšlenka. My jsme teďka třeba do Lavita integrovali ČSOB bránu a máme prostě jednu klásu, která celý to API dá bokem, celý to API té knihovny, protože máme tam nějakou logiku, že jo, nad tím. Takže prostě ta logika je schovaná v té jedné kláse a tu klásu pak využívá zbytek systému, že jo. Takže to mám odstíněný a vím, že ta knihovna se používá jenom tam. Takže tím mám jakoby vyřešený to, když chci jako to skrýt, abych to mohl snadněji vyměnit. To je jako dobrá věc, na kterou jako myslet. Špatné nastavení. Tady ty dva řádky úplně miluju. Schválně, jestli víte, co to dělá. Myslím si, že to po přečtení vám bude hnedka jasný. To jako spolehlivě jako každý, co použil Kurolo, tak skoro každý, zase jako, tak když mu to nejde, tak tam dá prostě ty nuly, že vypne to ověření toho SSLka, takže tím to úplně jako zabije. Aby to prostě mohl vyvíjet, aby mu to fungovalo, že jo. A přitom zrovna v tomhle případě je řešením použít ten CA bundle, anebo si ten certifikát stáhnout k sobě a naloadovat ho do toho. Nikdy nevypínejte bezpečnostní features. Nikdy. A ideálně ani na devu ne. Jakože třeba na localhostu vyvíjíme pod HTTPS, abych třeba viděl mixed content problémy. A protože mám jako self-issued certifikát, že jsem si jako sám to HTTPS nastavil na localhostu a sám jsem si ten certifikát podepsal, tak když si udělám na to curl request, nebo otevřu to v prohlížeči, tak jako se to vsteká, že jo. Takže to jsou zase věci, že já si ten certifikát můžu jako hodit k sobě do aplikace, někam si ho nalinkovat, abych ho jako použil a nemusel jsem vypínat tyhle ověření. Takže vždycky je dobrý jako vymyslet řešení, jak tu security jako nevypínat. Spousta aplikací má třeba nějaký takový jako hloupý flag, že fakt jako to zabezpečení vypnete. Že třeba příklad jako v nete v sessionách máte nastavení cookies a můžete si je všechny vypnout, že jo? Můžete si vypnout HTTP only, ale jako proč, že jo? Lepší je vyřešit příčinu. Někdo nějaký dotaz? Nebo? OK. Dobrá věc, to asi všichni děláme, schovat verze. Je to samozřejmě security through obscurity, protože pořád tam něco líkuje. Nete poznáte podle třeba signálu, když nemáte perfektně schovaný pod routama parametry, nebo ho poznáte podle formulářů, podle nameů a IDček, nebo prostě nějaká hlavička občas uteče, a nebo vyvoláte 5 kilo a když to není přestylovaný, tak to vidíte. Prostě ty frameworky jako často odhalíte, museli byste se fakt strašně snažit, abyste to schovali, ale ty verze schovat je jako dobrý. Třeba taková jako hnusná věc je, že HTTP klienti občas někteří, a dřív to bylo jako hodně častý, teď už jsem to dlouho nikde neviděl, že když posílali ten HTTP request na nějaký externí apičko, tak jako rádi k tomu přidali user agent, PHP a verze. Což je jako úplně stupidní, že jo? Protože když vím, že můžu něco vrátit, co ho rozbije, tak to můžu udělat, že jo? Můžu to tam nějak jako přesměrovat, když se dostanu na ten druhý server, něco takového. Není to úplně jednoduchý, ale jde to. Tohle je strašně pěkný způsob, jak si udělat XSS do aplikace. Chvilku jako si to přečtěte a zamyslete se, kdo máte v aplikaci něco takového. Kdo to neskládáte poctivě z těch jednotlivých elementů. To username mám totiž od toho uživatele, on se ho vybral, že jo? Takže já tam mám XSS-ko hodněji. Protože jsem ten obsah toho elementu nastavil přes HTML a ta flash message se mi prostě vypíše do stránky a Latte ví, že HTML je bezpečný, tak to tam prostě šlahne, že jo? Takže správné řešení je, že si vytvořím element a teďka si do něho dám element jeden stringový, pak jeden Bčko, který mu nastavím set text a mám to vyřešený.
a mám po problému. Takže tohle je taky taková nepříjemná věc, kterou jsem taky už pár aplikacích viděl. Máte někdo takový podobný typ na nějaký apičko vnete, kterým se dá takhle jako procpat nějaký XSS zajímavý? Tak ne, tak jdem dál. Radši ticho, že? Takový to, co v této aplikaci vlastně mám. Na co se třeba často zapomíná, tak escapeování parametrů v URL, když si je třeba nějak jako skládáte sami, tak nete vám jako oescapeuje ten parametr, jako ten obsah toho atributu, ale ne ty jednotlivé parametry. Takže když už to skládáte takhle hloupě, tak je dobrý použít právě helper na to URL escape. A já třeba co dělám radši, tak použiju vnete objekt URL a do něho nasázím ty parametry a ten pak vypíšu. Protože ten URL, když se serializuje, tak on se sám escapeuje správně přes to URL encode a nete pak už jenom udělá to, že escapene atribut a má to vyřešený. Obecně, jako co se týče jako těch uživatelských vstupů, který prolítávají aplikací, tak úplně jako nechce člověk, aby ten nějaký uživatelský vstup se dostal až do něčeho, co spouští procesy, aby to musel escapeovat nějakým takým způsobem. Ale když už, tak i argumenty v procesech se je potřeba escapeovat. Další třeba věc, co je nepříjemná, tak je v překladech. Když chcete použít v překladech nějaký HTML string, že tam máte třeba něco tučného nebo něco takového, a teďka si tam dáte prostě vykřičníček, no teď už ne, teď no escape, že to tam prostě vypíšete, abyste to měli ten tag, že jo. No a to je ještě OK, ale v momentě, kdy tam máte parametr a ten parametr tam prostě jenom předáte, tak to nemáte escapeovaný zase. Zase máte další díru v aplikaci. Takže kdo používáte třeba translátor a máte tam parametry, tak si to projděte, to předávání těch parametrů, jestli se poctivě escapeují. Tak jako taková klasika, že jo? To snad tam nikdo z nás nemá, ale je potřeba na to upozornit. Používat prepared statements na všechno, nebo knihovny, které to schovají, nevkládat parametry do SQLka. A ještě jedna věc. Na to jsem si neudělal slide, nevadí. Často se třeba dělá to, že když skládám dotaz, tak ne, že už tam vkládám takhle parametry, ale vložím tam třeba sloupec nařazení. To je věc, kterou je dobrý whitelistovat. To znamená, že si řeknu, že třeba mám 5 různých sloupců nebo nějakých výrazů, podle kterých se dá řadit. Ty si whitelistnu a jenom ty povolím přijmout. A když mě tam uživatel nacpe něco jiného, tak mu vrátím bad request. Takže to je určitě dobrý na to myslet, nevrazit tam třeba do těch dotazů, co mě jako dá. Jakože můžu to mít nějak oescapovaný, ale on mě může třeba vyvolat 5 kilo a tím mě může třeba začít hltit stránku 500 a zaplácat mi disk, jako vždycky jde něco vymyslet. Takže je dobrý fakt, když něco vkládáte do SQLka, třeba vybrat ten sloupec, tak whitelist, a když parametry, tak bindovat. Escapeování like je docela sranda, jsem zjistil. Většinou teda jako docela jsem naštěstí moc nepotřeboval ty uživatelské věci tam rvat, ale uživatel vám tam může narvat, když to neescapujete správně, tak vám tam může narvat třeba nějaký procento a tím si jakoby upraví ten dotaz a může se dostat třeba někam, kam by neměl. Takže máte jako v podstatě dva způsoby, jak to udělat. Add C slash is by mělo jako dostatečně fungovat na to, abyste si ten výraz oescapovali a pak ho mohli vložit přes samozřejmě parametr do toho dotazu. A druhá varianta je, že když jako se toho bojíte nebo to nechcete dělat takhle, tak SQLko umí ještě escape symbol, že si ho změníte a místo lomítka tam máte něco jináčího. A to se hodí například, když chcete mít třeba procenta nějaký v tom názvu, že si je voescapujete nějak jinak. Že tam chcete mít prostě jeden z těch speciálních znaků jinak. Ale ten add C slash is jako většinou stačí, si myslím. Regex je jednodušší, tam to stačí okvoutovat. Taková nepříjemná věc je, že často, když si skládáte ty dotazy nějak sami a nepoužijete třeba nějaký query builder, který je na tohle dělaný, tak si zapomenete na is a rovná se u nulu. A to rovná se samozřejmě s null hodnotou nefunguje. Takže vám to nic nevrátí, což může být taky bezpečnostní díra, pokud s tím nepočítáte a máte třeba nějak otočenou tu podmínku divně. A může se vám tam do stránky vložit něco, co jste nečekali. Tohle je vtipný docela.
ty emulate prepares statements. To doufám nikdo nepoužíváte, máte to všichni vyplý, většina věcí to vypíná. A taková vtipná věc, že když je máte vyplý, tak vám hážou výjimky až při execute, ale když je máte zaplý, tak vám hážou výjimky už při tom prepare, když dáte špatný SQLko. A když máte třeba nějaký blbej driver v PDOčku, který jako blbej driver jako třeba databáze nebo jako prostě máte ten blbej driver, tak on občas dělá to, že když je tam situace a nějaká verze, že to neumí použít i nativní, tak automaticky skočí na ty emulovaný. Takže je dobrý jako si pohlídat, že takovou verzi za prvé nemáte a za druhé, že fakt máte vyplý. Protože nevím, co používáte za databázi, jestli máte třeba nějaký starý MySQL. Myslím si, že 5.1 to už snad nikdo nemáte, ale kolem 5.1 to byl jako velký problém. Další takový nepříjemný vektor je kódování. O tom měl přednášku Michal Špaček, jak přes kódování udělat SQL injection. A v podstatě řešení je velice jednoduché, stačí mít na databáze, aby jela to spojení, ta session, aby jela na stejném kódování, jako jede to připojení, ten klient. A nový MySQL tam má ještě takovou speciální věc, že chcete použít UTF-8 MB4. A třeba Net Database to používá automaticky, a doktrína teď si nejsou jistý, ale doufám, že taky. Nechcete někde zjistit ještě rychle? Kdo to ví? Neví to někdo z hlavy, jestli to používá doktrína sama? Nikdo to neví. Snad jo. No, radši to pak zkontrolujem. SQL mode. Nastavovali jste si někdo na MySQLku SQL mode, že byste si ho zestriktňovali? Od 5.7 je tam výchozí ten strikt, ale bylo tam ještě něco vtipného, že napříč těma verzema se to strašně měnilo, ta výchozí hodnota. Takže je dobrý, jako doporučil bych, koukněte se na svůj server, jaký tam máte SQL mode, jestli tam máte ten strict tables nastavený. Protože on dělá to, že vám haže výjimky, jako konvertuje vám warningy na chyby, když tam hodíte něco, co nedává smysl. Například insert špatného typu, nebo SQLko, něco v něm uděláte divného. Pak potom si můžete jako zestriknit ještě víc pomocí třeba division by zero si zapnete. A když tam nemáte ten strict, tak to haže jenom warningy. A když tam máte ten strict, tak vám to přímo jako zabije ten dotaz, což jako podle mě chcete, protože takovou věc byste tam mít neměli. Nebo třeba když používáte v MySQLku unsigned integery, tak to samý si můžete zapnout pomocí tohohle flagu, unsigned subtraction, že vám háže chyby v momentě, kdybyste přetypovali zápornou hodnotu na unsigned, protože vám to přeteče, že? Tak to vám začne házet chyby. Ještě taková pěkná věc je ty zero dates. Podle mě byste asi nikdy neměli mít v databázi v té hodnotě jako 0000, 0000. Tak chcete mít null, že jo? Tak tohle vám háže chyby zase, když tam něco takového se vám povede vložit. Tak to je taková dobrá kontrola, kterou je tam podle mě dobrý mít. Tohle je takový vtipný téma. My jsme třeba nedávno implementovali validování mailů a zjistili jsme, že na to musíme použít knihovnu, která to parsuje po tokenech, aby to bylo fakt jako pořádně vyřešený. Symfony validátor na tu knihovnu odkazuje. Takže tuhle věc určitě nepoužívat s tím filter var. Ta není spolehlivá, tam jsou nějaké jako prusery a ještě navíc jsou různý v různých verzích PHPčka. Takže určitě si najít nějakou knihovnu na to a Symfony dokumentace u validátoru na ní odkazuje. Další věc, co jsem třeba už v pár aplikacích viděl a fakt mě to překvapilo, že to tam někdo má, je použití globals. Místo toho, abyste použili ten netí request a response. To fakt jako je jenom neznalost, podle mě, doufám, takže asi je dobrý to zopakovat, a i takhle na záznam, že nete má na to objekty a ty objekty se vytvářejí nějakým request factory a to request factory vám tam čistí strašně moc bordelu. Zahazuje vám tam nevalidní UTF-8 znaky, zahazuje vám tam nějaký uploady, vám tam ošetří nějakým způsobem. A strašně moc vám tam toho vyčistí, jako to samý session, taky jako nechcete používat podtržítko session, že jo, chcete používat i wrapery. Takže jako, jestli to tam někde máte, tak to neříkejte a opravte to. Další taková jako věc, co se týče nějaké konzistence, co se týče těch dat, jak proplouvají systémem do modelu, tak jsou value objecty, nebo nějaký data transfer objecty. Příklad je třeba money.
money object. Že na APIčku přijmete třeba nějakou hodnotu, která má být nějaká částka v nějaké měně, tak si už přímo ještě než upošlete do modelu, tak tam máte nějakou vrstvu s validacema, která vám to odmítne, když to je třeba špatně naformátované číslo, nebo je to nějaký divný. A tohle pak skonvertujete na objekt a ten objekt v konstruktoru by měl zajistit právě to, že ta hodnota je správně. Takže co nejvíc té validace by mělo být v tom value objektu v konstruktoru, co nejvíc to jde, aby jakoby nešel vytvořit jinde špatně. Protože v momentě, kdy máte sice nějakou klásu, která to validuje a pak vám ho vrátí, jako že je čistý, tak vy furt můžete udělat to, že si ten objekt vytvoříte někde jinde bokem a některý ty validace obejdete. Takže je dobrý mít co nejvíc těch validací právě v tom objektu samotným, aby nešlo obejít jeho vytvoření, aby byl vždycky validní. A potom ten objekt si můžete poslat do aplikace a můžete se jakoby spolehnout na to, že v něm bude vždycky to, co čekáte a že to bude nějakým způsobem validní. Co se týče ještě APIčka, tak my třeba používáme ten REST bundle v Symfony a ten dělá to, že pomáhá deserializovat nějaký request objekty. To znamená, že celý ten JSON, který je jakoby přijímám, tak já mám napsaný klasy pro ty jednotlivé struktury, které do sebe se zanořujou. A ten serializer mi umožňuje napsat mapování, jak se převedou z toho JSONu na ty objekty. To znamená, že já vezmu ten JSON, on se namapuje, vytvoří se mě ta objektová struktura a teď já třeba v tom Symfony validátoru mám na těch jednotlivých fieldech nějaký validace, případně tam můžu ještě to nějak zesložitit, Symfony validátor umí spoustu validací. A teďka i vím, že celá ta struktura je nějakým způsobem validní. Třeba nevím, jestli bych tam testoval, že už existuje nějaký mail databázi, to asi patří spíš do modelu, ale můžete tam právě testovat, že ten mail je validní a odmítnout to už na té API vrstvě. A pak do modelu vám dojde právě ta datová struktura, která je nějakým způsobem validní. Na to se dá třeba použít JSON schéma, o kterém mluvil Honza Tvrdík, ale myslím, na to ještě není záznam. Tak snad bude brzy. A taky vtipný špek. Schválně si víte, co dělá to fopen s tím téčkem. Víte někdo? A jmenuje se to translate. T jako translate. Na Windowsech je taková feature, že on si občas řekne, že vám bude překládat ty konce řádků na ty, na které jako očekáváte, protože máte Windows. A ještě se to nějak, myslím, magicky autodetekuje. A to tečko se tam prostě sám hodí občas, jak se mu to líbí. Jako. Takže to je dobrý explicitně tam vždycky dávat Bčko jako binary a tím to tečko jakoby vypnete, aby tam nebylo default. Protože on vám pak nebude konvertovat ty konce řádku a víte, co zapisujete. Podle mě chcete vědět, co zapisujete za konce řádku. To je taková jako vtipná věc. Regulární výrazy, tohle je dobrý chyták, tímhle se dají strašně krásně rozbít validátory. A byli s tím aj, viděl jsem s tím aj spoustu security dír aj třeba do nějakých Railsových aplikací, že někdo měl blbě napsaný regulár a jo, ještě předtím, to multiline je compile time přepínač, to znamená, že si ani nemůžete být jako 100% jistí, jakou výchozí hodnotu máte na svém serveru, dokud si to neověříte, protože ono to může být vyplý a zaplý při compilu. Takže vám doporučuji v první řadě se podívat na svůj server, jak to máte nastavený, abyste věděli, který to chování se tam aplikuje. A o co jde? Když máte regulární výraz, tak tím multiline přepnete to, aby ta střížka, ten dolar, znamenaly řádky. Ne celý konec a začátek výstupu, ale řádky. To znamená, že když máte jako znak nového řádku, tak se na to aplikuje ta střížka dolar. A to je nebezpečný, protože já si pak můžu udělat vstup, který je jako nějaký XSS a druhý, který je validní mail. A ten regulár mě vezme ten druhý a řekne, jo, preg match, OK, true, a projde to. To řeší to Ačko a Zetko, to jsou jakoby truly beginning and end, a vždycky to budou začátek a konec toho stringu, nehledě na to nastavení toho multilineu. Takže když jako píšete nějaký validátory, které jako jsou od začátku do konce, tak na to je dobrý myslet. A myslím si, že někdy tak před rokem, před dvouma rokama, David něco takového taky fixoval, že v celým netě šel a prošel všechny dolary a přepsal na Zetka. V nějakých těch validátorech, formulářích to myslím bylo. Oh, tohle je skvělý téma. Podmínky. Doufám, že všichni striktně dodržujete rovnítka, že nepoužíváte dvě, aby tam bylo to type juggling, že si vymýšlí, jaký typy vlastně bude porovnávat, ale že používáte porovnání identitou, skoro vždycky. Je pár případů, kdy se hodí to
dvojrovnítko, ale v naprosté většině případů chcete porovnání identitou. Protože on pak jako porovná, že jako to asi, doufám, že to víte, ale asi to neškodí zopakovat, on porovná prva typ a pak tu hodnotu. To znamená, že nula a string vám hodí false prostě vždycky. Ale v některých případech vám může hodit true. Třeba nula a v podstatě jakýkoliv string, který nemá na začátku číslo, tak je true. Protože on ořízne ty znaky jako a nechá tam jen na začátku čísla a že ty tam nezbydou, tak je to nula. A nula se rovná string prázdný. Skvělý. InArray a ArraySearch mají poslední argument, kterým se zestriktní, aby porovnávali identitou. To je dobrý mít všude, a nebo mít nějakou funkci, která to má v sobě volaný a volat tu funkci, abych na to nemohl zapomenout. My třeba máme nějaký ArrayTypes, ve kterém je to schovaný a voláme všude ArrayTypes in Array. Nevoláme ty funkce přímo, aby na to nešlo zapomenout. Co jsem třeba nedávno zjistil, takže switch porovnává dvouma rovnítkama. Což může být nebezpečný, pokud používáte, třeba tam narvete nějaký uživatelský vstup, který může jako ho zkrátit na nulu a máte tam různé datové typy, porovnáváte, tak vám tam může projít podmínka, kterou neočekáváte. Takže když třeba chcete jako použít ten switch na něco, co je jako uživatelský, tak buď to použijete striktní typy, aby vám přišel vždycky string a pak porovnáváte vždycky se stringama, to znamená stejné typy, pak by to mělo být safe. A nebo si dáte switch true a ty podmínky si napíšete do těch caseů. Což jako funguje. Nebezpečná věc je isset, protože isset vám vrátí true nad klíčem pole, a i když je tam null. A ono je to jako kratší než ten array exist, jako ono to k tomu svádí to napsat, ale i PHP Storm na to upozorňuje, takže když si dáte isset v PHP Stormu nad polem, tak on vám jako tam řve, jestli jako opravdu chceš kontrolovat ten klíč, jestli tam nechceš dát array key exist, nebo porovnání na nulu. A je to lepší to tam dát, protože čím je to striktnější, tím je to bezpečnější. Další taková věc, která je jako trošku nebezpečná používat, tak je empty, protože se to vyhodnotí na isset anebo false. To znamená, a ještě to false je dvoma rovnítkama. To znamená, že tam projde strašně moc věcí, a co třeba ani nemusíte čekat. A nebezpečně to právě v ten moment, kdy vám tam projde scalar versus array. Což je třeba ošetřený v presenterech. V presenterech je to ošetřený, že tam máte vždycky třeba string, integer, výchozí hodnotou si můžete vynutit konkrétní typ, na který vám to přetypuje do těch argumentů. A když tam máte třeba array, tak vám prostě odmítne tam vložit nějaký string v parametru. To je super. Ale kde to třeba nedělá, tak je v routeru. V routeru, když zpracováváte ve filtrech nějaký parametry, nebo máte vlastní router, tak tam máte čistý pole těch parametrů v těch getech nebo v něčem, v čem to přijmete, nebo v postu, podle čeho routujete. A tam už takovou kontrolu nemáte. Takže tam jako, jestli máte někde nějaký vlastní routery, který nějakým způsobem pracují s parametrama, a mohlo by tam někde dojít k tomu, že najednou tam je pole, nebo když tam má být pole, najednou je tam string, tak je dobrý to nějakým způsobem zvalidovat ty argumenty. A samozřejmě s tím souvisí i declare strict types. My už to máme všude v aplikaci a doufám, že vy taky migrujete na sedmičku a už to taky budete mít všude v aplikaci. Co jsem třeba zjistil nedávno, tak je řazení objektů. Můžete normálně udělat větší menšinné objekty a to funguje tak, že on projde ty fieldy jednotlivý a teďka i ten první, který se nerovná, tak ten vezme a to samý udělá i se stringama, takže vy si třeba můžete napsat nějaké porovnávání těch objektů. A když tam pošlete něco jako větší, menší, tak to bude jako taky divný. Takže je dobrý si na to napsat třeba nějakou metodu, která vám fakt porovná tak, jak očekáváte, protože když třeba prohodíte pořadí, tak najednou může dělat něco jiného. A to je takový jako hack, to bych tam radši nikde jako nepoužíval. Vždycky jako konkrétní skaláry neporovnával bych takhle objekty. Dotaz, výborně. Jo, good point. Do PHP Stormu je skvělý rozšíření PHP Extended Validations. Jo, Inspections. Extended Expansions, EA Inspections, nebo nějak tak se jmenuje, to najdete. V pluginech. A jo, a taky tam háže warningy. U jako
u těch inerej i setů, a myslím, že i empty možná potrhával, nevím, to bych kecal, ale jako spoustu věcí vám chytí. To je mimochodem dobrý plugin do PHP Stormu, který vám spoustu věcí jako navíc nějaký jako ze striktní. A je tam i to declare strict types, že si můžete zapnout, aby vám řval, když ho v tom souboru nemáte. Už je to přímo v něm? Jo. Prva to bylo v tom inspections, no. Ještě někdo? Cross-site request forgery. Na formuláře máme add protection a na odkazy máme secret links. Kdo používáte v aplikaci signály nebo mažete akcema? A používáš Nextra s secret links? Tak to jsou nějaký dvě traity, které dáte do presenteru a případně do komponent. A řeší vám tam, že když tam máte secret anotaci, tak tam do odkazu přibude magický nějaký token, který hlídá, aby to nešlo zavolat zvenku. Cross-site request forgery. Přemýšlím, jestli mi to má smysl vysvětlovat. V podstatě jde o to, že můžete donutit prohlížeč nějakého vašeho návštěvníka, aby zavolal request na vašem serveru, a když tam máte třeba URL delete ID něco, tak ji to prostě smaže, když tam nemáte tuhle ochranu. A obecně si myslím, že je lepší třeba mazání dělat těma jako formulářema, ale když už máte nějaké jako destruktivní signály, co modifikují data, tak vždycky jako použít secured links. Cache. To může být nebezpečný, když máte sdílenou cache, což je například APCčko. Když máte třeba víc projektů na jednom serveru. My jsme třeba měli na nějakém vývojovém serveru víc instancí té vývojové aplikace, že jsme měli třeba Dave, staging, něco, ale oni jako nebyli oddělený, prostě byli vedle sebe a měli každá vlastní databázi, ale prostě byli vedle sebe. A teďka se nám občas stávalo, že když jsme nahráli novou verzi jedné a v APCčku jsme měli uložený metadata, tak ta druhá se rozsypala, protože APCčko je sdílený mezi těma PHPčkama. Takže to je dobrý na to myslet, že ty sdílený cache vám taky můžou tam vytvořit nějaký jako vektor útoku nebo minimálně to třeba rozbít. Hodně nepříjemná věc je cache poisoning. To se mě povedlo jednou udělat s routerem takovou velice špatnou věc. Já jsem si říkal, že vyřeším cacheování requestů v nete, že to máme pomalý a že tam máme velký router a že to zrychlím. A povedlo se mi udělat to, že na ten první request, který se zakešuje, tak jsem nepočítal s postem a na přihlašovací formulář se uložil ten request i s tím postem pro toho prvního uživatele, který se přihlásil. To znamená, že když si pak odeslal request na formulář, tak tě to přihlásilo za toho, co byl nakešovaný. Takže jako cache poisoning je jako fakt velice jedovatá věc. Data v aplikaci a HTTP proxiny, to si můžete udělat, kde chcete, když máte špatně nastavené hlavičky. Když se vám obsah liší třeba content typem nebo cookinama, tak si můžete na proxyně zakešovat nějakou verzi stránky, která je secret, a to je úplně ten stejný problém. Prostě to naservírujete někomu, komu to nepatří, ta stránka. To je nebezpečný. Další taková oblíbená věc je hodit si do aplikace umask 0, a protože proces, pod kterým vám běží PHP, je jinak než proces, pod kterým třeba pouštíte příkazy z konzole nebo v cronu, a máte tam jinak uživatele, a tím pádem on třeba ten první to vytvoří s jinakýma právama než ten druhý, a teď prostě do té cache nemůže ji přepsat, jo? Třeba nemůže zapsat ani do té složky z cache. Tak jako hodím si tam umask 0. No a co to udělá? Dám mi tam na složky 777 a může do nich zapisovat každý. Což jako mi to sice vyřešilo, ale vytvořilo mě to další problém, že každý člověk na serveru, který se jakoby k té složce dostane, tak mi do ní může zapisovat, může mu ji modifikovat. Já to třeba na localhostu řeším tak, že PHP mi běží pod stejným uživatelem, ale jako na localhostu to není problém. Na produkci je dobrý, aby to taky běželo buď to pod stejným uživatelem nebo v nějakým dokru nebo v něčem, kde to nevadí, že to běží pod tím stejným uživatelem, protože to taky může tím, že to běží pod tím uživatelem, když se vám do toho někdo dostane, tak to může získat práva k něčemu jinému systému. Takže tomu umasknu, ale je lepší se vyhnout. A radši si vyřešit to oprávnění na serveru, vyřešit příčinu, ne to takhle jako hackovat. File upload. Schválně, jestli víte, odkud se bere to type v tom files. Čím se ta hodnota naplní? Správně. To tam vkládá klient. To znamená, že já si tam můžu poslat, co chci.
Nete naštěstí tuhle hodnotu zahazuje, přímo v tom kontroluje akorát, jestli je nastavená, a zahodí ju. A content type si vezme z nějakých, přes nějaký file info z mime typu. Co musíte kontrolovat, tak musíte kontrolovat i koncovku i mime typ zároveň, protože je možný udělat kombinaci, která vám to rozbije. Například můžete si tam nauploadovat obrázek, který má v exifu data, a ty data jsou PHPčko. A když máte buď to kontrolu na špatnou koncovku, ale máte kontrolu na mime typ, tak jsem vám prostě nahrál na server vykonávatelný PHPčko, který se tváří jako obrázek validní. A otevřu si ho a mám remote code execution. A nebo ještě občas jde server nastavit tak blbě, že jde nahodit za konec souboru .php, nebo ještě nějakým způsobem, je těch způsobů víc, jak to pokazit, ale jde prostě o to, že ten soubor můžu donutit, aby se vykonal PHPčkem, aniž by měl PHP koncovku. A tím si právě můžu spustit ten obrázek, který má správnou koncovku, ale zase má v exifu ten bordel. Takže v tomhle případě, když jako nahráváte obrázky, tak určitě ten obrázek, pokud to jde, pokud ho nepotřebujete, pokud není problém to, že ho budete třeba servírovat přes PHPčko, tak je dobrý ho hodit někam mimo content root úplně. Když ho potřebujete servírovat přes PHPčko, tak ostreamovat český exif data. Když je potřebujete, tak si je uložíte bokem. Ale aby ten prostě obrázek byl čistý a neměl v sobě ten bordel. A další dobrá věc je, že nenechat uživatele, aby ovlivňoval, jak se ten soubor jmenuje. A to můžete, jako úplně to nejstupidnější, co se dá udělat, takže použijete string z Verbalize, znete. Lepší je tam hodit něco úplně náhodného, třeba nějaký UIDčko. A pojmenovat ten soubor tím, úplně vlastní název, a když potřebuji ten název od toho uživatele, tak si ho prostě hodím bokem. Tím vyřeším lomítka a vyřeším tím null byte exploity v názvu souboru. To byl dotaz, nebo tě něco svědělo? Tím se dostáváme k HTTPS, který 80% webů má špatně. Protože první věc, na kterou všichni zapomenou, na kterou se dívám, tak jsou sušenky, nejsou nastavené na secure. To v neté výchozí není. Teď si říkám, že by to byla dobrá feature, kdyby se default bral podle toho, jestli to jede na HTTPS, aby se tam vždycky dávalo secure. Nevím, jestli to nemá nějaký opačný implikace, že by to rozbíjelo. Ale spousta webů má HTTPS a nemá sušenky na HTTPS a nemá ani HTTPS strict transport security. To znamená, že já furt můžu donutit uživatele, aby udělal request, který mi tu sušenku prozradí, a když je na HTTP only, v takové té pomyslné kavárně, kde mu hacknu prostě, že jde do banky, že jo? Ale jde o to, že to jde. To znamená, že abych to měl bezpečný, tak potřebuji HTTP only, který je výchozí v neté, use only cookies je taky výchozí v neté, a secure cookies, na to se zapomíná. To tam musíte mít. A v momentě, kdy máte HTTPS, tak není kompletní bez HSTS, který samozřejmě je dobrý zavádět postupně. Ne, že tam šlehnete na začátku rok a pak zjistíte, že jste na něco zapomněli a nemůžete to vrátit. To se třeba často objeví u nějakých mixed contentů, že vám najednou přestanou fungovat měřící skripty a pak najednou marketing panikaří, protože třeba některé marketingové skripty nemají vůbec HTTPS verzi. To je teďka taky oblíbený téma. Tak prostě fakt si pojedete, že tam máte to secure. Když máte třeba Ajaxové aplikace, které dělají Ajaxové requesty, a máte APIčko je nejnačí doméně než aplikaci, což máme třeba my v Lavitu, tak je potřeba vyřešit cross-origin resource sharing, což je taková hodně fancy věc, která mně přijde, že spíš funguje, než nefunguje. Prohlížeč dělá to, že se prva serveru zeptá, jestli může ten Ajax udělat ten request pomocí metody options, a ten jako HTTP server mu musí říct, jako hele jo, můžeš, je to v pohodě, a pak teprve prohlížeč udělá ten request. A například v Nginxu to není vůbec sranda nastavit, protože potřebujete na to přidat nějaký modul, který se jmenuje more headers, přes který si tam vložíte ty hlavičky, když to chcete na úrovni Nginxu. Samozřejmě můžete si udělat handler na úrovni PHPčka, který to bude odpovídat na ten request, na ten preflight request v momentě, kdy se jako na ten prohlížeč zeptá, jenže to je pomalý, a je to zbytečný, když to může dělat HTTP server, že jo. A právě když to chcete udělat, tak potřebujete na toto rozšíření, že minimálně ta aktuální verze Nginxu, která je, tak zatím to neumí jakože přepsat. Vy potřebujete udělat if, když je to ten prostě preflight request, tak vrátit jinačí, že to nejde udělat přes location, bohužel.
A tam právě přijde na řadu ten Moreheaders plugin. Content Security Policy, o tom měl Michal Špaček tak už 20 přednášek, takže to jenom zmíním. V podstatě jde o to, že říkáte hlavičkám a prohlížeči, jaký zdroje se do té stránky můžou vkládat. Michal rozdělal na GitHubu nějaký generátor toho konfigu, protože ty hlavičky jsou jako dost šílený, to poskládal dohromady. A má u toho napsané, jako, že to ještě není dodělaný, tak mu tam můžete jít jako ohvězdičkovat, nebo ho na Twitteru pingnout, jestli se mu nechce s tím zase něco udělat, nebo mu tam třeba poslat pull request, to by bylo úplně nejlepší. A budeme mít jako pěkný generátor na tohle. Subresource integrity je taky zajímavá věc, která je taková, že když už mám všechno ostatní vyřešený, tak si můžu hrát s tímhle. A jde v podstatě o to, že si vložíte nějaký hash toho obsahu, nějaký checksum, přímo do toho elementu, kterým ho vkládáte. Takže řeknete, tady ten externí zdroj má tenhle checksum, když to nesedí, tak prostě ho tam nevkládej. A to je taky nějaký způsob, jak zabránit nějakým vkládáním něčeho, co tam nechcete. SecurityHeaders.io a observatory Mozilla.org jsou skvělý weby, který vám vaši stránku zkontrolují a podívají se, co za hlavičky tam máte a nemáte. To HTTPS-kový a tady tyhle cross-origin resource sharing, content security policy a sub-resource integrity a frames a ještě něco tam bylo, co si teď nespomenu, XSS protection nějaký, tak oni vám to jako projdou a vypíšou vám, tohle tam máte, tohle je špatně, tohle je výchozí hodnota a měl byste to mít nastavený takhle a poradí vám. Takže to si určitě taky projdete. Taková jako blbá věc, kterou snad jako většina lidí tam nemá, ale často se to objeví, že někdo má potřebu hodit si index o složku výš z nějakého důvodu. Například myslím Vedos to taky ten čas měl, že měl takovou stupidní strukturu, že člověk fakt musel ten index hodit jinam. A když máte špatně, třeba nemáte v repu komitnutý HT access, nebo jste ho tam nenahráli, tak najednou máte přístupný config s produkčníma informacemi k databázi, což je jako hodně nepříjemný. Viděl jsem třeba na pár serverech, že byl přístupný git, že se deployovalo, že měli takovou tu hloupou strukturu, že index je v rootu a zároveň byl git nebo SVN taky v rootu, že jo? A když to deploynete a máte ten dokument root takhle v tom, tak můžete prostě naklonovat celou gitovou složku a máte nejenom celý zdrojáky a všechny přístupy do produkce, ale zároveň kompletní historii projektu. Což jako je taky blbý, obzvlášť když třeba konkurence chce rozjet to samý, co vy. Další věc taková jako, že se neúplně jednoduše řeší, je laděnka, kterou chcete mít přístupnou jakoby zvenku. Často je jako nepohodlný lézt přes SSHčko třeba nebo přes FTPko a stahovat si laděnku ze serveru k sobě a pak si ho otvírat. Pohodlnější je dát si třeba v monologu nebo v nějakém logru, aby se vám posílal odkaz na laděnku a vy když se na něj kliknete, tak se vám otevřela v prohlížeči. Tohle znamená, že musíte si otevřít na serveru nějakou log složku, která bude nějakým způsobem veřejná. My to třeba v Lavitu máme řešený pod VPNkou, že máme log složku a v té jsou normálně tracy a všechny logy, ale je tam deny na všecko a dostanete se tam akorát z té VPNky, z těch IP adres z té VPNky. Takže to je jako safe, ale třeba ne každý má VPNku. A jako, když něco takového děláte, tak nestačí mít prostě třeba náhodnou URL, která to schová, protože vám to může někam líknout. A pak, když se vám dostanou k laděnkám, tak se vám dostanou ke spoustě informací o serveru a tam jsou právě všechny ty verze například a budou vědět, na co zaútočit specificky. A taky hodně stupidní způsob, jak si nechat uniknout laděnku, je debug mode, ale to snad máme všichni ošetřený, kdo to nevypíná úplně jako. Nebyl nějaký průzkum teďka nedávno, myslím, Michal Špaček nebo David dělali nějaký crawling webů a hledali, kolik jako webu má laděnky přístupný, jakože má otevřený debug mode. Někteří experti rádi si zapnou ten debug mode pro svoji IP adresu, třeba do UPCčka, který tu IP adresu sdílí. To taky není úplně dobrý. A teďka i v nějaké poslední verzi nete, ne poslední, já nemám pojetí o čase, ale v nějakých pár verzích zpátky tam přibylo právě k té IP adrese ještě nějaký secret do sušenky. Takže když už jako fakt máte potřebu to otvírat, tu laděnku na té produkci, že si prostě potřebujete zapnout debug mode tam, tak si tam hoďte ten secret, který budete mít právě v té své sušence. Podívejte se na to, na foru to bylo, nebo někde
při nejhorším někde v nějakém v historii pull requestu to bude určitě. Netušíš? Kdo si pamatuje, dokumentaci to nebude. Davide, nepamatuješ si, kde to bylo? Kde se to řešilo? Ne? To už je dávno, že? To najdete. Při nejhorším se k tomu prodebugujete, aspoň si potrénujete s xdebugem. Tohle jsem takový to, že když máte pod nějakým IDčkem přístupný nějaký zdroje a teďka nekontrolujete, jestli k tomu IDčku reálně může někdo jako přistoupit, tak jsem zjistil, že se to jako jmenuje takhle fancy. Insecure Direct Object References. Ještě má taky pěkný název na OWASP. A jde o to, co jsem právě řekl, že v momentě, kdy pošlete uživatel na nějaký URL s IDčkem, tak on zkusí to zmenšit o jedničku, ono to funguje, tak může například udělat to, že napíše cron, který od jedničky do milionu nebo výš, projde všechny třeba vaše objednávky, protože to je třeba potvrzovací stránka, která má v URL ID objednávky a například si spočítá, kolik máte objednávek, nebo když tam vypisujete cenu, tak si spočítá, kolik jste vydělali, anebo adresu, tak si najde adresy na všechny vaše zákazníky a uvidí, kde, odkud si objednávají. To je taková věc, jako kterou nechcete. Částečně to skrývá u IDčka, když místo toho, abyste používali na všechno auto-increment, tak použijete u ID. Ale to není řešení, to je jenom jako skrytí problému. Řešením je mít správně oprávnění. Mimochodem, kdo používáte u IDčka? Tam byl dotaz. Jo, to je řešení problém. Ale musíš ten token toho ještě mít jako nějakým způsobem blbě odhadnutelný, úplně ideálně nějaký jako random. Jo, tak pak úplně super. Když si k tomu hodíš token nějaký, který je jako zabezpečovací, tak to je řešení, který je dobrý. Ne, na to přece použiješ knihovnu. Takže mod PHP, Apache, generování UIDček, bug a je tam seed, který se točí. Jo, přesně, je to kvůli tomu, že Apache a OpenSSL to zbíjí proces. A ono, jakoby to se to nějak podrbe, to je asi jedno. PHP 7 je to site. PHP 7 je to opravený. Tak. A v 5.6 se to degenerovat přes defu random. Jde tam změnit v tom Ramsesový seed, aby to generovalo z jinama? Jo, good. Jo, tam sakra nemám u těch UID-ček. Ale to nevadí, už jsme ho zmínili. Ramses UID balíček. Tohle je jako taková věc, která mě nenapadla, než jsem začal zjišťovat, jaký průsery tam můžou být. A zjistil jsem, že Nete to vlastně řeší za mě, když používáte nástroje Nete. O co jde? Například máte přihlašovací stránku a když se ten uživatel jakoby úspěšně přihlásí, tak tam máte v parametr URL a nějakou adresu, na kterou ho přesměrujete zpátky. To znamená, že on někam vlezl, kam nesměl, vypršela mu sušenka, ne, někam vlezl, kam se chtěl vrátit, vypršela mu sušenka, hodíte ho na přihlašovací stránku, do URL přidáte vrať se sem, on se přihlásí, přesměrujete ho zpátky. To vypadá nevinně. Až na to, že ten parametr jde zneužít pro nějaký jako vektor útoku. Například někdo může použít tu stránku vaši, která přesměrovává a vložit si ji jako odkaz k sobě. A vy uvidíte tu jako bezpečnou, která se vám líbí, kterou jako znáte, nějakou tu službu, tak na to kliknete a ono vás to přesměruje k tam, jako jo? Když je to jako hodně blbě udělaný. A nebo třeba můžete udělat to, že když máte zabezpečení, to snad nikdo nepoužívá, ale dřív se to třeba dělalo, že se udělalo ověření tím, z jaké adresy ten uživatel přišel. Když přišel z přihlašovací stránky, tak se udělalo něco. To znamená, že využitím tady toho přesměrování v té stránce se mohlo
dát adresa na admin bez nějakého potvrzení něčeho. Ono to šlo na tu stránku, která dokončovala nějak, a protože to bylo z toho originu, který je správný, tak se tam najednou ten útočník dostal na tu stránku, kam chtěl. Backlinky v NT fungují tak, že vezme ten aktuální request, zeserializuje ho do sessiony, vrátí vám nějaký token a ten token si dáte do adresy. A ten token je pro toho uživatele jenom, a když tam žádný není, tak to nic neudělá. To znamená, že když vy použijete ty backlinky, ten výchozí mechanismus, který je prostě v nete a všichni ho jako snad používáme, tak tady tohle by se vás jako v podstatě nemělo týkat. Protože buď to se vrátíte na tu stránku, kde byl, anebo ho přesměrujete na nějaký default. Ale taky to může být jako nepříjemný zneužití. Random. Nevím, jestli si pamatujete, možná 4 roky zpátky, ještě před tím, než bylo v nete funkce generate, tak Juzna udělal to, že si udělal experiment, protože si zrovna četl nějakou přednášku o random hodnotách, Honza Doleček, tak udělal to, že si skopíroval přesně tu verzi fora, co jela na webu, na nete foru, a snažil se reprodukovat ten case, jakým se generují hesla při zapomenutým heslu. A sesynchronizoval si čas s tím serverem, na kterým běžel na té, udělal asi 8 requestů a na ten 8. se mu povedlo sesynchronizovat to tak dobře, že dokázal spočítat, jaký náhodný heslo to vygenerovalo tomu uživateli, který byl shodou okolností můj, zapomenutý heslo. Takže mě přišlo 8 mailů a pak jsem na fóru viděl nový příspěvek, který psal on a ne já, kde bylo napsané, že fórum je zranitelný a že by byl dobrý to vyřešit. Tak David to vyřešil a od té doby máme random generate, který je furt super, protože vám řeší generování z rozsahu, že si tam můžete dát nějaký rozsah jakože A až Z, 0 až 9 a nějaký náhodný znaky, on vám to vygeneruje z těch náhodných znaků. Ale teďka nově prostě v PHPčku random int a random bytes, který by měly být jako kryptograficky bezpečný. A to random generate tam taky zkouší několik různých způsobů, jak to vygenerovat, a když to nejde, tak tam myslím háže výjimku. Co se třeba v aplikacích strašně rádo používá, tak jsou ty rand a get rand max a tyhle funkce. Když si jako říkáte, že vygenerují čísla v nějakém rozsahu, tak ty rand jsou jako starý a strašně hloupý a berou to z někam a z nějakého bordelu, který jde strašně snadno předpovídat. Takže to nepoužívat. Samozřejmě empty rand taky nepoužívat na nic, jako co by nějak souviselo s bezpečností, ale když už chcete nějakou náhodnou hodnotu, tak použijte tu funkci empty rand a ještě lépe použijte tu funkci random int, která vám dá random int, akorát ne v tom rozsahu, v jakým chcete vy. A tohle vás třeba zajímá na generování těch jako tokenů nebo nějakých těch obnovovacích hashů pro zapomenutý heslo a bohu ví co všecko. A kdybyste náhodou byli v takové nepříjemné situaci, že z nějakého důvodu nemůžete aktualizovat na nový PHPčko, tak je knihovna, která tam tu kompatibilitu dodává a je tam ošetřený všecko takovým způsobem, aby to vzalo ty stejné zdroje dat, jaký používají ty random int, jako v tom novém PHPčku, a použilo je to, a když to nejde, tak tam prostě vyhodí výjimku a jste v prdeli, tak jako tak. Takže jako tohle je dobrý, když tam máte nějaký randy v aplikaci, tak se jich zbavit, a PHP Storm, nevím, jestli zase v těch inspekcích v tom pluginu nebo v defaultu, tak ty rand, srand, get rand max tak taky podtrhává a říká, ať použijete to empty rand. Máš dotaz? 5 minut mi zbývá? Kolik je? Jo, do pauzy. Už je hodina? Jestli se mu vůbec nepovídáte. A řešíte někdo v aplikaci šifrování? Jakože fakt šifrujete nějaký data? A pak je odšifrováváte? Fakt? A co používáš? To je s tím... Jo, to je taky šifrování. S certifikátem a public private key. Jo. No, to je normální šifrování, no. Takže, jo, vlastně, všichni, co používáte třeba platební brány, tak to tam máte taky. Až na to, že
tam většinou, pokud na to používáte nějakou rozumnou knihovnu, tak ta na to používá OpenSSL. Mcrypt je od 7.1 deprecated, takže doufám, že to nikdo nepoužíváte. A samozřejmě první pravidlo šifrování je, neimplementujte si to pro boha sami. Protože na to potřebujete matematický znalosti šílený. Doporučovaná knihovna, když už jako chcete dělat něco fancy, tak je to Diffuse PHP Encryption. Mně zbývá tak 5 slidů. Možná 6. Počkej, na jakém jsme? 29. Tak mně zbývá 5 slidů. Má smysl pauza? Potřebujete někdo čůrat? Akutně? Jo, hešování. Jsou dva druhy hešování a hešovacích funkcí. Jsou ty kryptografický a jsou ty na hesla. A obě mají jinačí účel a jinačí vlastnosti. Kryptografické hešování funguje na ověřování důvěryhodnosti a autenticity, že například si uděláte checksum na nějakém souboru. Myslím si, že pokud nekecám, tak PGP funguje na principu kryptografických hashů. A hešená hesla mají schválně úplně jinačí vlastnosti. Ty na kryptografický mají být rychlý a zajímá vás jenom jeden vstup, který vám vrátí jeden výstup. A u těch hesel chcete heslo, salt a náročnost. A sůl si nechcete generovat sami. Sůl chcete, aby to za vás vygenerovalo samo, abyste nad tím nemuseli vůbec přemýšlet, odkud se bere. Ale ideálně, aby to fungovalo správně. A pak coast, který byste měli postupně zvyšovat s tím, jak pokračuje vývoj procesoru. A myslím, na Stack Overflow nebo někde jde vygooglit nějaká funkce, která vám pomůže spočítat, jaký coast byste si měli dát na váš server, aby to bylo dostatečně pomalý a zároveň, aby vám to ten server nezabíjelo třeba na 4 vteřiny, když to jako hešujete. Takže ono to dělá nějak tak, že spočítá to spoustu hashů a pak to dělá nějaký průměr, řekne vám nějaký coast, který se hodí nejvíc. Takže to je taky dobrý jako zoptimalizovat. Jaký použít hashe? No, teďka tady ty, co jsem tam vypsal, tak ty jsou jakoby, že jsou OK, když je použijete, ale PHPčko má by default bcrypt. A úplně nejlepší, co můžete udělat, tak vůbec nad tím nepřemýšlet a použít prostě password hash, password verify. Myslím, že je to od 5.6 nebo od 5.5 v PHPčku. No, je na to zase balíček kompatibility, kdybyste zase byli jako za opicema 100 let, tak můžete si tam nainstalovat balíček, který tam přidává kompatibilitu. A tyhle dvě funkce vám řeší to, že to zahashují a ověří. A vygenerují za vás i salt. Co je nepříjemný u bcryptu, takže má dva takové jako průsery. První průser je, že přijímá pouze prvních 72 znaků, zbytek ořízne. Teďka jsme na to nedávno narazili na produkci, když nám Nortis začal generovat 5 kila, protože měl 100 znakový heslo. A řeší se to tak, že vy si to heslo jakoby předhešujete, tohle jsem nevymyslel, to je nějaké doporučení, jako že to tak fakt máte udělat. A pak to ještě Base64 encodnete a ono se to dostane na nějakých 64 znaků, takže v podstatě o moc nepřijdete a furt tam ten bcrypt jako to rozumně zahešuje. A druhá věc, jako která je nepříjemná, takže on se ořezává na 0 bytu. A to je vlastnost toho algoritmu, to není jako PHPčku, že by to bylo blbě, to prostě tak dělá. A ta implementace jako je přímo takhle propuštěná přes ty jako přes tu knihovnu do PHPčka. A proto je třeba blbý dělat to, že se vezme SHA, myslím 256 nebo nějaká, a ono to má nějaký argument, že to vrací přímo ty binární data, čistý, ve kterých samozřejmě může být 0 byte, jo? Takže si tam můžete klidně druhý nebo čtvrtý znak si tam prostě oříznete a najednou máte heslo na 4 znaky, jo? Takže to je taky jako blbý. Takže když už jako ten bcrypt, tak si, mimochodem Symfony vám háže výjimky, když tento znak, když to heslo má víc než 72 znaků. Vnete to, myslím, vyřešený není. Takže v současnosti se to ořezává prostě. Přímo přes ty password funkce. A právě jedno to řešení je, že vůbec nedovolíte uživateli dát tam víc těch, než těch 72 znaků, anebo to budete právě takhle hashovat. Další takový oblíbený téma, který jako vždycky zmiňuje Michal Špaček, tak je, že šifrovat hashe hesel v databázi. A k tomu je dobrý dodat, v momentě, kdy máte všechno ostatní vyřešené, tak si můžete hrát s tímhle. Ale je to jako vrstva, další vrstva bezpečnosti, která vám tam jako přidá nějakou bezpečnost, ale není to jako věc, která vás zachrání. Vždycky. Může to prostě zhorší toho útočníkovi něco.
tohle je takový oblíbený téma. Na to je skvělý článek, který se nebudu pokoušet prznit tím, že bych to nějak vysvětloval dlouze, sáhodlouze. Anthony Ferrara na to napsal článek It's All About Time, kde vysvětluje v PHPčku konkrétně ty různé útoky a jak to funguje a kde je co ošetřený a kde není a na co si dát bacha. V PHPčku je funkce hash equals, která porovnává řetězec vždycky stejně dlouho. To znamená, že jak kdybych měl dva stringy a porovnával je normálně rovnítkama a první znak se lišil, tak on skončí na prvním znaku a dál to neporovnává. A když pošlu 100 000 requestů na ten server a změřím si tam nějakou statistickou odchylku, tak já jsem schopný zjistit, co tam mám dát, aby to prošlo tou podmínkou, kterou potřebuju. To je v podstatě jako velice podobný princip, jako byl s tím, že Honza se hackl do toho fora, protože dokázal načasovat to generování těch hashů. A právě druhá věc, která s tím souvisí, je právě porovnávání těch hashů. A chcete mít porovnávání hashů časově konstantní, aby vždycky to prošlo celý a až na konci řeklo, jestli jo nebo ne. Password verify to má v sobě by default. Pokud potřebujete porovnávat ještě něco specifického, tak hash equals. A pokud máte nějaký base 64 nebo něco vstupy, který jako enkodujete a dekodujete a se kterým potřebujete nějak jako pracovat nějak random, zdánlivě, pseudo bezpečnostně, tak je na to knihovna, která to taky dělá v konstantním čase. A tohle je poslední slide. A monitoring, na co je dobrý myslet, tak například, kdo máte třeba monitoring na to, když vám někdo začne spamovat přihlašovací stránku různýma přihlašovacíma údajema. Tak jako, to je taky dobrá věc, kterou by bylo dobrý logovat nějakým způsobem a přidat tam třeba nějaký rate limiting podle IP adresy nebo podle něčeho, aby vám právě nemohli zaprvé získat ty hesla tím, že tam prostě nalejou miliony pokusů a za druhé, aby vám nemohli tu stránku zabít, protože ten bcrypt něco stojí, když se hashuje a když vám to jako zaspamujou hodně, tak vám můžou udělat denial of service. Takže je dobrý jako logovat nějaké věci, které jsou jako souvisí s nějakým způsobem s bezpečností, s autorizací a takhle. Máte třeba někdo ještě nějaký nápad, co je dobrý tam jako takhle logovat, co vás třeba napadne ve vaší aplikaci teďka, když se zamyslíte? Tak to ti většinou dělá HTTP server sám snad, většinou. Pokud ho nějak nerozbiješ. Ale jo, je to dobrý, no. Já jsem třeba koukal na logy. Ty procházení těch logů, těch 404, je často vtipný, protože člověk se dozví, jaký všechny útoky na něj zkouší kdo. No, má takový to hledání. PHP myadmin, lomeno admin, admin. A teďka je třeba nějaký Zend něco, nějakýho z WordPressu něco a teďka to prostě prochází všecko. Když to nenajde tu hlavičku, co chce, tak tam vyzkouší třeba 1000 nějakých CMSek a teď prostě spam, že jo. A nebo to může zkoušet jako propasovat tou URL nějaký další jako bordely. Mimochodem, no to už budete mít časy opravený. Třeba v Symfony byla taková vtipná zranitelnost, že přes parametr na jazyk jste mohli narvat do Symfony kód, který se spustil. Protože on dělal to, že on vzal ty slovníky a teďka si je načetl do pole nějakýho optimalizovaného a pak to zeserializoval do PHPčka. Jenže on tam používal jako nějakých klíčích právě ten string toho jazyka. Takže to prošlo do translátoru a translátor to zeserializoval a při refleši tam udělal eval. Z cache. Taková pěkná věc. Takže jako je potřeba všecko ošetřovat. A tohle jsou lidi, kteří mi tam nějakým způsobem přispěli, takže díky všem, kteří mi to nějakým způsobem skritizovali. A pokud už nemáte žádný dotazy, tak asi končíme.